Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pokoj Kristův, ať je s vámi se všemi. Milý Františku, milí bratři v kněžské službě, sestry a bratři, milí jáhni. Sešli jsme se a děkuji vám, že jste přijeli do této naší katedrály, abychom společně děkovali za dar kněžství, za dar služebného kněžství, které vyrůstá z kněžství všeobecného. A tak jsem rád, že jste tady se svými ministranty a ministrantkami, že jste tady se svými věřícími, protože z kněžství nás všech pokřtěných vyrůstá kněžství služebné, za které chceme děkovat a za které chceme také prosit. Ve chvilce ticha postavme se před Boha s tím, jací jsme, co jsou naše radosti, naše obavy i naše hříchy. A prosíme, aby Bůh všechno toto přijal, abychom s čistým srdcem a důvěrou v Boha, kterému jsme svůj život otevřeli, slavili tuto Eucharistii, tuto misu chrismatis. Předstupme před Pána se srdcem otevřeným, plným důvěry a pokory. Čtení z knihy proroka Izajáše. Duch Páně, duch Hospodinův je nade mnou, protože mě Hospodin pomazal, poslal mě zvěstovat radostnou zprávu pokorným, obvázat ty, jimž puká srdce, oznámit zajatým propuštění, svobodu uvězněným, hlásat Hospodinové milostivé léto a den pomsty našeho Boha. Potěšit všechny soužené, zarmoucené na Sionu obveselit, dát jim věnec místo popela, olej radosti místo smutku, šat jásotu místo malomyslnosti. Vy se však budete nazývat Hospodinovi kněží, bude se vám říkat služebníci našeho Boha. Věrně odměním jejich práci, uzavřu s nimi věčnou smlouvu. Jejich rod bude známý mezi pohany a jejich potomstvo uprostřed národů. Kdo je spatří, všichni uznají, to je rod, jemuž Hospodin žehná. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu na věky chci zpívat o Hospodinových milostech. Thank you.
Čtení z knihy Zjevení svatého Jana Apoštola. Milost vám a pokoj od Ježíše Krista, svědka hodného víry, prvorozeného z mrtvých a vládce nad pozemskými krály. Tomu, který nás miluje, který nás svou krví zbavil hříchu a udělal z nás královský národ a kněze Boha svého Otce, tomu budiš sláva a vláda na věčné věky. Amen. Hle, přichází v oblacích, každé oko ho uvidí, i ti, kdo ho provodli, a budou pro něj naříkat všechna pokolení na zemi. Ano, amen. Já jsem alfa i omega, praví Pán Bůh, který je, který byl a který přijde, vševládný. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého Evangelia podle Lukáše. Sláva tobě, Pane. Ježíš přišel do Nazareta, kde vyrostl, a jak měl ve zvyku, šel v sobotu do synagogy. Povstal, aby přečítal z písma. Podali mu knihu proroka Izajáše. Otevřeli a nalezl místo, kde stálo: Duch Páně je nade mnou, proto mě pomazal. Poslal mě, abych přinesl chudým radostnou zvěst, abych vyhlásil zajatým propuštění a slepým navrácení zraku. Abych propustil zdeptané na svobodu, abych vyhlásil milostivé léto Páně. Pak zavřel knihu, vrátili služebníkovi a usedl. A všichni v synagóze na něho upřeně hleděli. Začal k ním mluvit. Dnes se naplnilo toto písmo, které jste právě slyšeli. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Sestry a bratři, při této mši posvátných olejů, při které my, kteří jsme dostali dar služebného kněžství v jáhenské, kněžské a biskupské službě, jsme těmi, kteří děkují za tento dar. A tak dovolte také, aby má slova se směřovala právě k vám, mí spolubratři, s darem služebného kněžství. To, co je ústřední biblickou rovinou, kterou jsme slyšeli v těch čteních, tak je ozvěna proroka Izajáše, o které Ježíš Kristus v Nazaretě říká, tato slova se již naplnila. A my žijeme v realitě, kdy slova o obvázání zraněných srdcí, vyhlášení svobody zajatým, propuštění těch, kteří jsou v otroctví, tato slova jsou již pravdou, která se může žít, nejenom očekávat. Svět, ve kterém dnes žijeme, je světem plným bolesti, obav a nejistoty. A tak o to více bych vás, milí bratři, chtěl požádat a povzbudit, aby v jádru naší služby
bylo hlásání této naděje na dobro, které je možné očekávat a které již přichází. Aby v jádru naší služby, ke které jsme pozváni, a která je spojena s naší kněžskou identitou, ať už jsme jáhni, kněží či biskupové, aby byla nesena hlásáním naděje. Hlásáním naděje na dobro, které přichází, protože základ byl již dán. Ten, který společně budeme slavit znovu letos, tak jako každý rok o velikonočních svátcích. Chci vás požádat a povzbudit, abyste byli služebníky a hlasateli naděje, kterou lidstvo, ale spíše konkrétní lidé, sestry a bratři, tak moc v této nejisté a složité době potřebují. Ale chci vás nejprve požádat a poprosit, abyste tuto naději na dobro, které přichází a které je možné očekávat a které není pouze dobro tam, kde si v dálce v plnosti Božího království, ale které se děje v okamžiku, kdy se slaví Eucharistie, kdy se vyslovují svátosti, kdy se hlásá evangelium. Abyste toto dobro a tuto naději přijali do svých životů. Abyste byli muži naděje. Abychom byli muži naděje. Abychom si vzájemně vyprošovali, vzájemně se posilovali a inspirovali v tom, aby skutečně naděje patřila k naší kněžské identitě. Naděje na dobro, které obvazuje naše srdce, které nás zcela konkrétně volá ke svobodě služebníků božích, která nás uzdravuje a posiluje k bratrství na cestě do Božího království. Prosím vás a prosím za vás a prosím za nás všechny, aby nám Bůh dal dar skutečné naděje. Přes všechny složitosti, které prožíváme, přes všechna napětí, která patří také k realitě našich životů, napětí, která přichází z vnějšku, ale která si vytváříme i mezi námi, v našich vztazích. Abychom byli bratři v naději, muži, kteří svoji identitu opírají o tuto ctnost, která je božská, která přichází z hůry. A abychom tak jako lidé naděje byli schopni tuto naději autenticky a pravdivě nabízet sestrám a bratřím, ke kterým jsme posláni. Abychom jim nabízeli naději, která není laciná, která není teoretická nebo ideologická, ale aby to byla naděje tryskající z pravdy o Bohu, který, jak budeme meditovat dnes večer, se člověku vydává do krajnosti, aby ho zachránil a skutečně ho také vysvobozuje ze všech úkladů zla, smrti a nicoty. Prosím vás, abychom byli hlasateli naděje, aby lidé z nás mohli
číst tuto naši víru, která mluví i beze slov z toho, jak mezi nimi jsme, jak jsme ochotní jim naslouchat, jak jsme ochotní pro ně a za ně slavit svatá tajemství. Prosím vás, abychom každý záchvěv naděje, tedy dobra, které je zahlédnuto v těch mlhavých situacích dnešních dnů, opatrovali, povzbuzovali a povzbuzovali způsobem, který bude přinášet radost. Aby tam, kam jako služebníci církve vstupujeme, jsme vytvářeli prostor, ve kterém se naději daří, kde může růst a kde může být chráněna před porivy beznaděje, zoufalství a zloby, které jsou v dnešní době tak silné. Prosím, aby to byla naděje, která nevychází z nás samotných, ale z toho, jak jsme naroubováni na Krista. Jak jsme naroubováni na toho, který je dárce skutečné naděje, která přesahuje moc zla, protože zlo jím bylo poraženo. A abychom v této naději byli schopni tváří v tvář zlu, které je silné a mocné, být lidmi, kteří jdou životem s radostí, vděčností a zvědavostí na to konečné dobro, které nám Bůh připravil ve svém království. Děkuji vám za to, že jste společně se mnou a se všemi bratřími a sestrami na cestě naděje. A modlím se, aby Bůh této naší cestě žehnal. Amen. Bratři biskupské, kněžské a jáhenské službě, opět slavíme den, kdy si připomínáme, že Kristus Pán dal apoštolům účast na svém kněžství. Jejich prostřednictvím dává své služebné kněžství i nám. Vzpomeňme dnes s vděčností na den, kdy nám byla svěřena jáhenská či kněžská nebo biskupská služba. A obnovme své rozhodnutí věrně Kristu sloužit a sloužit také sestrám a bratřím v Božím lidu. Jako váš biskup se vás ptám, chcete znovu slíbit přede mnou a před celým tímto shromážděním, co jste kdysi slíbili? Ano. Chcete být zajedno s Pánem Ježíšem? Chcete se zříci sami sebe a chcete zůstat věrní poslání, které jste s radostí na sebe vzali z lásky ke Kristu a jeho církvi? Ano. Chcete být z lásky k lidem nezištnými a věrnými rozdavateli Božích tajemství, především těla a krve Páně, a chcete poctivě učit pravdu jako Ježíš, náš mistr a Pán? Kéž sám Kristus, jediný a věčný velekněz, přijme vaše vyznání a kéž vás svou milostí upevní. Amen. A nyní se obracím na vás, sestry a bratři, kteří jste se tu se svými kněžími a jáhny shromáždili.
modlete se za své kněze a jáhny. Prosme Pána, ať naplní své kněze i jáhny svým svatým duchem a tím dá všechny potřebné dary, aby věrně konali svou službu a aby všechny, kdo jsou jim svěřeni, vedli bezpečně po cestě spásy. Prosíme tě, vyslyš nás. A modlete se i za mě, modlete se za biskupa Františka. Prosme Pána, ať je váš biskup věrný svému apoštolskému poslání a ať se opravdu mezi vámi stane obrazem Ježíše Krista, velekněze, dobrého pastýře, učitele a služebníka všech. Prosíme tě, vyslyš nás. Kéž nás Pán zachová ve své lásce a dovede nás všechny do života věčného. Amen. Posvěcení křižma. Olej nemocných. Olej katechumenů. Bože, sílo svého lidu, na tebe spoléháme, když podle tvé vůle užíváme oleje jako znamení síly. Prosíme, požehnej tento olej pro naše katechumeny. A všem, kteří budou tímto olejem označeni, dej moudrost a sílu svého svatého ducha. Aby stále lépe rozuměli Kristovu evangeliu a aby v nich rostlo odhodlání Krista následovat. Přijmi je za své syny a dcery a dej jim nový život ve své církvi skrze Krista, našeho Pána. Sestry a bratři, modleme se k Bohu všemohoucímu Otci, aby požehnal a posvětil toto křižmo. A prosme za všechny, kdo budou tímto olejem pomazáni, aby v nich Boží milost vnitřně působila a aby došli spásy. Bože, ty dáváš všechen růst tělesný i duchovní. Přijmi za náš dík a naše chvály, které ti vzdáváme spolu s celou církví. Neboť ty jsi na počátku přikázal zemi, aby vydala stromy přinášející plody podle svých druhů. A země vydala také olivy a jejich olej, z kterého se připravuje křižmo. A tak prorok David, jako by předem uviděl veliký dar tvých svátostí, mohl opivovat olej, kterým se rozjasní naše tvář. A když si přívalem potopy zničil hříchy lidí, olivovou ratolestí zvěstovala holubice na znamení darů budoucích, že se zemi vrátil pokoj. A na nás se to nyní uskutečňuje. Skrze křestní vodu se ničí naše hříchy, a skrze pomazání olejem se naše tvář rozjasní a naplní pokoj. Mojžíšovi, svému služebníku, jsi přikázal, aby svého bratra Árona ustanovil pro kněžskou službu. A když se Áron očistil vodou, byl olejem pomazán na kněze. A ještě větší věci se staly, když tvůj syn, náš Pán Ježíš Kristus, si vyžádal od Jana křest v Jordáni. Neboť v podobě holubice sestoupil na něj Duch Svatý a bylo slyšet hlas, kterým si vydal svědectví, že Ježíš je tvůj jednorozený syn, v němž máš zalíbení.
A tak si veřejně potvrdil, že on je ten, o kterém David předpověděl, budeš pomazán olejem radosti jako nikdo z tvých druhů. Proto tě, Bože, prosíme, posvěť a požehnej tento olej a přispěj nám silou svého ducha i mocí svého Krista. Vždyť podle něho se tento olej k pomazání tvých kněží, králů, proroků a mučedníků nazývá křižmem. Potvrď toto křižmo, ať je znamením spásy a života pro všechny, kteří vycházejí znovu zrození z duchovní koupele křtu. Posvěť všechny, kdo budou tímto křižmem pomazáni, zahlaď jejich hříšnost a ty sám v nich přebývej, aby jejich čistý život vydával vůni líbezny. Posvěť je, jako jsi posvětil svého syna na kněze, proroka a krále a obleč je do roucha neporušitelnosti. A dej je, ať je toto křižmo křižmem spásy pro všechny, kdo se z vody a z Ducha Svatého narodí k novému životu. Ať dostanou podíl na životě věčném a společenství ve tvé slávě. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Bratři, děkuji, že jste vytvořili toto společenství víry kolem katedrálního oltáře. Děkuji vám, že jste přijeli a prosím vás, abyste oleje, které si budete odvážet, uchovávali s pečlivostí a úctou jako znamení Boží moci a síly, která přichází k lidem, kteří o to žádají. Přeji vám požehnané prožití posvátného tridua i Boží hodu velikonoční v vašich farnostech. Pozdravujte všechny ty, kteří budou společně s vámi slavit velikonoční tajemství. Radujte se z toho, že vaše řady na mnoha místech roznoží katechumeni a katechumenky, kteří se připravovali na tento velký okamžik vstupu do společenství Božího lidu. A kéž jsme těmi, kteří na místech, kam nás Pán Bůh posílá, zvěstují naději, dobro, které není laciné a pochází od samotného Boha. K tomu přijměme Boží požehnání.